neziskovky. Začíná pořad Neziskovky na rádiu Aplaus se Simonou Majerovou, kde si představíme spolek Fuck Cancer. A dnes si budu povídat se slečnou Tanitou Bímovou a s paní Bárou. Dobrý večer. Dobrý večer. A na úvod našim posluchačům prozraďte, co znamená spolek Fuck Cancer. Představte jim ho. Spolek Fuck Cancer funguje už 4. rokem skoro. A je to v podstatě pacientská organizace pro onkologické pacienty. My hájíme zájmy pacientů, šíříme osvětu o problematice onkologických onemocnění, pomáháme pacientům a jejich blízkým a boříme mýty, které jsou spojené právě s onkologickým onemocněním. A mě velmi osobně zaujal váš název, protože budí emoce. Proč jste zvolili právě takovýto název? No, nebylo jednoduchý s tímhle názvem se zařadit do mediálního prostoru, musím říct, ale my víme, že rakovina s lidmi nejedná v rukavičkách, tak jsme zvolili tenhle název, protože se s tím stotožňuje spousta našich vlastně heroes. My za heroes považujeme onkologické pacienty, kteří mají právě tu zkušenost s touhle nemocí. A zároveň jsme se snažili i nějakým způsobem upoutat pozornost. Tak to myslím, že se povedlo. A vy máte kromě velmi zajímavého a poutavého názvu i symboly, které na vás můžou vidět naši diváci. A přiblížíte nám je. My máme 2 takové velké symboly. Jeden z nich je X-ko, velký takový křížek. A ten symbolizuje jakýsi pomyslný most mezi lidmi, kteří onemocněli, mezi těmi heroes, mezi lidmi, kteří jsou jejich blízcí, kterým říkáme soldiers, to je ta armáda lidí, kteří pomáhají a podporují, mezi odborníky, kteří se věnují onkologickému tématu, ať už to jsou třeba lékaři, fyzioterapeuti nebo psychologové. No a tou 4. součástí toho křížku tak jsou organizace, ať už neziskové, nebo i třeba nějaké další pomáhající, které se opět věnují tomuhletomu tématu. Tak to je ten křížek. Druhým symbolem je cylindr. To je levandulový cylindr, to je důležité říct. Levandulová barva, ta nás spojuje, protože spojuje všechny druhy nádorů skrze stužky, skrze levandulovou stužku. No a ten levandulový cylindr je naším symbolem, protože chceme ukázat, že i s takovýmhle onemocněním lidé můžou držet hlavu vzhůru, bez toho, aby jim ten cylindr spadl. No a potom taky rádi můžeme říct cylindr dolů. A jaký tým pomáhá lidem držet hlavu vzhůru? Není to jenom o tom projektu Fuck Cancer, kterým chceme ukázat vlastně, co dělá to, co se snažíme předat, ale naučit vlastně lidi a širokou veřejnost, jak můžou těm onkologickým pacientům ze své pozice pomoct. A nebo jak se starat o svý zdraví. A to je to pro nás klíčový. Na co se vás nejčastěji lidé ptají ohledně té rakoviny? Na nás se obrací hlavně lidi o nějakou podporu, hlavně i psychickou. Protože my spojujeme onkologický pacienty napříč věkem i napříč diagnózama. Společně vytváříme i nějaký prostor, kde se snažíme být si navzájem oporou a my ve spolku Fuck Cancer pak na základě těch jejich potřeb, které z toho vzejdou, vytváříme projekty tak, aby těm onkologickým pacientům usnadnili ten život. Mně se na vás moc líbí, že vy o tom takhle otevřeně mluvíte, protože sama jsem se setkala s tím, když někde zaznělo slovo rakovina, tak většina veřejnosti umlkla a nikdo tak nějak moc nevěděl, co říct. A vy právě mně přijde, že lidem dáváte takový návod. Jak o tom mluvit, odvahu, ale zároveň, že ze sebe můžou dostat i ten vzdor. A proto i ten název.
My ve spolku jsme z velké části tvoření, ten tým lidí, právě onkologickýma pacientama, ať současnýma nebo vyléčenýma. My obě jsme bývalí onkologický pacienti, takže víme, o čem ta nemoc je a právě díky tomu si myslím, že jsme schopní předat to, co je potřeba. Slyšela jsem od lidí, že když jednají s někým, kdo si tím prošel, že pro něj ten člověk působí důvěryhodněji. Přijde vám to taky tak, když reagujete na ty pacienty, na jejich potřeby? Já myslím, že určitě. Já bych řekla, že nějakým způsobem ano, minimálně ten prožitek nemoci u spousty lidí, prožitek nějaký vlastní smrtelnosti, tak člověku dá možná jiný pohled, nějaké informace, zvědomění toho, co je pro něj důležité a tím pádem třeba i v komunikaci, ve vztazích vystupuje trošku jinak. Tak to bych řekla, že by mohlo být nějaké vodítko k tomu, proč člověk, který si prošel onkologickým onemocněním, může vystupovat důvěryhodněji. A máte vyloženě jako něco, na co se soustředíte nejvíc, protože jak vy jste zmínili, tak jste tady pro pacienty, pro jejich nejbližší a pro veřejnost. Tak je něco z toho, na co se opravdu primárně zaměřujete? Z každého něco. Jo, my samozřejmě i šíříme osvětu a snažíme se edukovat společnost a právě vytváříme i moderní projekty, které do budoucna budou vlastně pomáhat velkému množství pacientů. My jsme schopní pomáhat i jednotlivcům, ale naším cílem je pomoct co největší skupině lidí najednou. Rozumím, moc děkuji, o aktuálních projektech si budeme povědat v dalším vstupu. Vy posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Aplaus a já vám teď posílám písničku a kdo chce, tak se na YouTube na rádiu Aplaus může podívat na reportáž, kterou jsme točili a povídali si o přirozeném prostředí, ve kterém spolek Fuck Cancer působí. Dobrý den, Tanito, já se vás chci zeptat, jak to plánujete do budoucna? Dobrý den, my působíme momentálně v online prostoru, tak abychom pokryli celou Českou republiku, mohli se věnovat všem lidem, kteří si prochází onkologickým onemocněním a jejich blízkým. No zároveň bychom taky chtěli postavit místo, kde se budeme moci setkávat s onkologickými pacienty, tak aby měli podporu, aby měli své blízké i u sebe, aby se mohli věnovat aktivitám, které přísluší tomu jejich stavu, který třeba může být změněný tím onkologickým onemocněním. Takže plánujeme mít místo, kde se budeme my jako tým setkávat a zároveň kde se budeme potkávat s lidmi, kteří patří ke spolku Fuck Cancer. A co za zmiňované aktivity jste měla na mysli? No já nevím, kolik z toho můžu prozrazovat, nicméně bychom se rádi zaměřili na pohybové aktivity a taky na místo, kde lidé budou mít psychickou podporu a kde se budou moct setkávat s lidmi, kteří si třeba procházejí stejnou situací a můžou tak čerpat inspiraci od těch lidí, nějaké poznatky, které jim pomůžou. A má váš spolek i peer konzultanty? Já bych řekla, že v podstatě má část toho týmu, tvoří lidé, kteří si prošli nebo procházejí onkologickým onemocněním. Zároveň máme velkou skupinu, která se jmenuje Fuck Cancer Kartel, která momentálně funguje na Facebooku primárně, a lidi se tam můžou propojovat s těmi, kteří si procházejí něčím podobným. Zároveň třeba i u nás na webu už jdou najít příběhy lidí, kteří buď osobně nebo v rodině nebo třeba s partnerem zažili tohle onemocnění a tím pádem lidi můžou mít nějakou konzultaci nebo se napojit na toho člověka a získat ty poznatky, nějakou podporu. Takže se tam promítá ta vlastní zkušenost a lidi se navzájem pomáhají a propojujete lidi, kteří by se jinak nepoznali. Určitě. Jak jsem říkala, my jsme vznikli také díky lidem, kteří si tím onemocněním prošli nebo procházejí. Současně ten výkonný tým, který se věnuje projektům, je tvořen z velké části onkologickými pacienty a tím pádem máme i nějaké poznatky, díky kterým můžeme se věnovat s nějakou vlastní zkušeností.
neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Aplaus se Simonou Majerovou, kde si představujeme spolek Fuck Cancer. A povídám si se slečnou Tanitou Bímovou a s paní Bárou Hajkovou. Dobrý večer, vítám vás tady ještě jednou. Dobrý večer, děkujeme za pozvání. Dobrý večer. A v předchozím vstupu jsme se bavili o tom, proč zvolili tak poutavý název a teďka si budeme povídat o aktuálních projektech. Tak jak už jsem nastínila, co právě teď běží? No právě teď, před pár minutama, hodinama, jsme spustili velikou kampaň, která se jmenuje Buď Fuck Cancer, která dodává lidem informace a taky odvahu, aby šli k lékaři na preventivní prohlídky a screeningová vyšetření, na které mají nárok ze zdravotního pojištění, aby věděli, co je čeká, dokázali se připravit a taky, aby nezapomínali na to, že přestože zdraví a zdravotní problémy můžou být strašák, tak když je řešíme včas, tak tady můžeme být ve větší pohodě, protože třeba víme, že jsme v pořádku, no anebo v momentě, kdy se něco děje, tak zase můžeme být ve větší pohodě do budoucna, protože se to začne řešit dřív a máme i třeba větší šanci na to se léčit nebo vyléčit. Celé to znění kampaně je o tom, že ano, máme strach, ale jsou tady nějaké možnosti, jak pracovat se svým zdravím, jak se mu věnovat a jak ten strach překročit a udělat krok přes ten strach ke svému zdraví. Takže vlastně i přesto, že to je takhle vážné téma, tak dodáváte naději. Určitě ano, my jsme zapojili spoustu milých influencerů, kteří s náma ať už dlouhodobě nebo krátkodobě spolupracují. Zapojili jsme další organizace, které nás určitým způsobem podpoří, tak aby tahle kampaň a i vyvrcholení té kampaně, které bude za pár dnů, 28.1., aby to byla nějaká i oslava života toho, že tady můžeme být, což přece jenom my, kteří jsme z části onkologičtí pacienti, docela potřebujeme a oceníme, že tady jsme. Určitě, já myslím, že nejen onkologičtí pacienti, ale všichni, kteří jsme si prošli nějakými nemocemi, tak oceníme, že tady můžeme být. Život je dar. A kteří influenceři s váma třeba spolupracují, aby jsme namlsali naši posluchači? Tak mezi ty podporující vlastně soldiers nebo ambasadory, který nás podpoří tady v té kampani, tak je třeba herec Martin Hoffman, Iveta Lutovská, spousta lékařů vlastně a odborníků, a to tady ještě nezaznělo, tak do té kampaně se zapojují i lékaři, kteří vlastně nám pomáhají právě v té osvětě. My jsme s nimi natočili i několik podcastů, které postupně budeme odhalovat v rámci té kampaně, která v podstatě dneska se nějakým způsobem otevřela. A teďka přesně naopak, na co jste už hrdí za tu dobu, co Fuck Cancer vznikla? Já si myslím, že jeden takový velký projekt, na který jsme opravdu hrdí, je to, že jsme se měli možnost stát součástí seriálu Smysl pro tumor, který vznikl v České televizi, který běžel už před nějakou dobou a myslím si, že to byl takový velký boom tady v tom tématu onkologického onemocnění, protože předtím se v České republice ještě takhle vážné téma v takovém rozsahu ještě tady neobjevilo a součástí toho seriálu a jednotlivých dílů vlastně se zobrazily příběhy onkologických pacientů a to jsou právě naši kamarádi, naši blízcí, kteří tam mluvili a přiblížili ten reálný svět široké veřejnosti. A my jsme společně vytvářeli vlastně celou osvětovou kampaň, která běžela a za to jsme společně právě s Českou televizí dostali i ocenění. Takže díky České televizi jste měli ještě větší příležitost dát to do povědomí. Přesně tak. Já bych možná ráda dodala, že minimálně já jsem velmi hrdá na to, že takové znění Fuck Cancer je teďka ne ty to zvládneš, vy to zvládnete, ale my to zvládneme. Že jsme tady fakt bez rozdílu pro kohokoliv.
ať už je to onkologické onemocnění v mladém věku, nebo je to někdo starší, muž, žena, jakákoliv diagnóza, nebo jsou to blízcí, kteří potřebují nějakou podporu. Jsme prostě jeden tým, jedna velká parta, jedno velký fakt cancer, které je tady pohromadě. A na to bych navázala ještě projektem, na který jsme taky strašně hrdí, a to je portál XCO, který jsme spouštěli už před víc než rokem. A tady, jak Tanita naznačila, že spojujeme a jsme v tom spolu, tak to je portál, který dává dohromady ty, co pomáhají s těmi, kteří tu pomoc potřebují. A vznikla vlastně interaktivní mapa, na který si ti onkologičtí pacienti i jejich blízcí můžou získat informace o nabízené pomoci vlastně napříč druhem pomoci i místem vlastně. Takže se tam člověk třeba dozví, kde jsou ta onkologická centra, které neziskové projekty jim můžou pomoct. Najdou si tam, jak už jsme tady zmínili, třeba psychologickou podporu, výživové poradce a všechny tyhle skvělé projekty, které pomáhají onkologickým pacientům, se snažíme nějakým způsobem propojovat. Já to vnímám tak, že my nejsme taková klasická neziskovka v řadě, ale naším cílem je poukázat na to, že tady v České republice existuje spousta projektů, spousta nadšenců, kteří pomáhají a někdy nemají takovou mediální sílu, aby se o nich vůbec někdo dozvěděl. Takže to je naším cílem a později si o tom budeme vyprávět, protože ten projekt je velký, má několik částí a to vám ještě řekneme. I když nemají takovou mediální sílu, tak činy mluví hodně na hlas, si myslím, hlasitěji než slova. Je to tak. Děkuji a vy posloucháte Rádio Aplaus, pořad neziskovky se Simonou Majerovou. Já vám teď posílám písničku a kdo chce, tak si může na YouTube Rádia Aplaus pustit reportáž a tentokrát bude s klientkou, které spolek Fuck Cancer pomáhá. Ahoj, jmenuji se Ivča, jsem onkologická pacientka a spolek Fuck Cancer jsem poznala díky onkojóze, na kterou mohou onkologičtí pacienti chodit a uzdravovat se tam. Tam jsem poznala i pro mě spoustu inspirativních lidí. Troufnu si říct, že už jsou to pro mě dneska kamarádi a oni mi pomáhají na mé cestě k uzdravení. Je fajn cítit se fajn a někam patřit a vědět, že na to nejsem sama. Na webovém portálu si můžu přečíst spoustu příběhů, dozvědět se, jak kdo měl jakou léčbu, co mu pomohlo. Můžu si konzultovat ty moje problémy a jsem prostě ráda, že jsem členem spolku Fuck Cancer. Neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky na rádiu Aplaus s Simonou Majerovou, kde si představujeme spolek Fuck Cancer a povídám si se slečnou Tanitou Bímovou a s paní Bárou Hajkovou. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A moc by mě zajímalo, a naše posluchače určitě taky, jaké plány máte do budoucna se spolkem Fuck Cancer? My rozhodně budeme pokračovat v našich projektech, které děláme, ať už to jsou třeba přednášky, nebo to, že se účastníme různých festivalů, vystupujeme na veřejných místech a taky to bude velký kus práce, což je rozšíření portálu XCO o pracovní část. To znamená, že lidi, kteří si prošli nějakým onemocněním, nemusí to být jenom onkologické onemocnění, a mají nějaké zdravotní omezení, které potřebují zohlednit v práci, no tak si to tam tak jednoduše řečeno vyklikají a najdou si, co je pro nich vhodné.
Je to právě portál vhodný pro lidi s omezenou pracovní schopností a my to už chystáme nějakou dobu, máme z toho strašně velkou radost, protože opravdu ti vážně nemocní lidé, ale i po nemocích někdy těžko hledají zpátky tu i vlastní sebedůvěru a tu odvahu jít na ten trh práce s nějakým omezením a tohle hodně pomůže a budou to samozřejmě práce i na částečné úvazky nebo i brigády. A já jsem dostala teď i novou informaci, že to bude portál, který bude jak pro ty pacienty, ale i třeba pro pečující osoby, který vlastně nemají možnost díky té péči, kterou potřebují poskytnout vlastně těm blízkým, běžně chodit do práce, ale u toho budou moct dělat něco z domova na nějaký part-time nebo brigádu. Jsem strašně moc ráda, že to zmiňujete, protože si myslím, že lidi se sníženou pracovní schopností chtějí se cítit taky užitečně a kolikrát mají co nabídnout a jsem moc ráda, že by mohli dostat tu možnost, protože v práci se kolikrát chce, aby jsme byli jak roboti a jeli na plný pecky, takže jsem hrozně moc ráda, že jste přišli s něčím takovýmhle. A my zároveň vlastně jsme propojení s organizací Genixa, která nám s tím pomáhá mimo jiný a pomáhá nám učit i vlastně ty pacienty se na tom trhu práce odprezentovat a tak dále. Takže za to jsme moc rádi. Takže vážení posluchači, koho se to týká, tak teďka víte, jaké kroky máte podniknout. Neváhejte a hurá do toho. A ráda bych se ještě zeptala, vy jako spolek musíte shánět finance, tak jak je to teda s financema a po případě, jak vás mohou naši posluchači podpořit, anebo široká veřejnost? Tak s těma financema je to složitý v neziskovém sektoru. To asi obecně se ví. A my z velké části vlastně získáváme finance od jednotlivců, od firem a samozřejmě i nějaký granty se snažíme získávat. Není to jednoduchý, ale naším cílem je třeba motivovat i ty firmy a tak dále, aby podpořili nějaký projekt konkrétní. A jeden z dalších třeba projektů, který my vlastně teď už na něm pracujeme, tak je virtuální realita do nemocnic. Je to projekt, který má vlastně umožnit pacientům, kteří jsou dlouhodobě hospitalizovaní, se nějakým způsobem propojit s těma blízkýma. Tím, že si nasadí ty brýle, kameru budou mít doma nebo na oslavě narozenin prababičky, se kterou tam nemůžou být, nebo ve škole posadíme kameru mezi spolužáky a přiblížit vlastně jim ten reálný svět. A je tam spousta projektů, který s tím bude spojený, můžou cestovat po světě a aby se jim v tom nemocničním prostředí prostě dařilo líp. Tak to je jeden z projektů, který vlastně, na kterém pracujeme. A nebo další projekt, to je aplikace pro onkologické pacienty, komunikační, která zastoupí ten personál v těch nemocnicích a tak dále, tu odbornou vlastně veřejnost, která nemá na ty pacienty dostatek času, tak budou moct komunikovat vlastně a klást otázky na ty nejběžnější dotazy a budou dostávat odpovědi, které vlastně my validujeme vlastně s odborníky, takže to jsou takový ty projekty, jak jsem říkala, které by měly být pro co největší množství lidí a na to my scháníme ty peníze. Takže to je všechno tak strašně silný a smysluplný. Určitě moc držím palce, ať se podaří sehnat co nejvíce financí. Kdo je na vážkách, tak určitě přispějte na dobrou věc. A mám radost z toho, že na mě to působí tak, že vy zaplňujete tu mezeru, kterou třeba zdravotní systém úplně tak nezvládá. V některých případech jsme byli vyloženě osloveni vlastně onkologi, kteří přišli s tím nápadem, pojďte nám třeba chodit si povídat s pacienty a dovysvětlovat ty věci, protože
na to není kapacita, což absolutně chápeme a i to množství pacientů rok od roku roste a ta vytíženost těch lékařů je opravdu velká i toho pomocného personálu, tak proto jsme přišli tady s nápadem, jak to udělat jiným způsobem a mohlo to zasáhnout co největší množství lidí. To budou masy. A ještě chci se zeptat, můžeme si koupit i nějaký váš merch? Třeba ty křížky nebo cylindr, tričko? Je nějaká taková možnost? My máme e-shop, na kterém máme spoustu různých drobností nebo i oblečení, které si lidi můžou koupit a ať už tím podpoří nás a taky tím podpoří tu komunitu jako celek, protože když vidíte někde venku člověka s mikinou, kde je napsaný Fuck Cancer a třeba si procházíte nějakým těžkým obdobím, tak udělá to radost. Tak kdo neví, co koupit, tak už víme. A my jsme si povídali se slečnou Tanitou Bímovou a s paní Bárou Hajkovou se spolku Fuck Cancer a v příštím díle se můžete těšit na neziskovou organizaci Mezi námi, která propojuje setkávání lidí v určitých časových obdobích a věku. Loučí se s váma Simona Majerová. Neziskovky.